Ahoj děti, podíváme se na stranu 14, opakování násobení číslem 1, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte součiny, které jsou menší než 5. Takže součiny budeme kroužkovat menší než 5, ale nejdříve se dáme do počítání. Tak, jsou zde příklady na násobení číslem 1. Zavřete oči, já budu diktovat příklady a vy se je snažte počítat rychleji, než já řeknu a zapíši výsledek. Tak, jedeme na to. 3 krát 1 rovná se 3. 6 krát 1 rovná se 6. 8 krát 1 rovná se 8. 0 krát 1 rovná se 0 dvakrát jedna rovná se dvě. Desetkrát jedna rovná se deset. Čtyřikrát jedna rovná se čtyři. Sedmkrát jedna rovná se sedm. Pětkrát jedna rovná se pět. Jednou krát jedna rovná se jedna. Devětkrát jedna. Rovná se 9, 3x1, rovná se 3. Tak, hotovo, otevřete oči, já si myslím, že tohle by neměl být žádný problém. A ještě součiny. Zakroužkujte součiny. Co to je součin? Součin je výsledek násobení, no takže protože všechny příklady byly na násobení, takže musíme vybírat ze všech výsledků menší než pět, tak to není zas tak těžké, to uděláme rychle, napovídejte, ano, pět, ne, to má být menší než pět, jedna, tři, vždy na konci, Všechno pěkně zkontrolujeme, máme to správně, fajn. Násobení číslem 1 není obtížné, takže tady to bude určitě bez problému.